Tady Korejmach mám pro vás opět jeden z irských vlogů. A tentokrát to bude vlog o irských symbolech a symbolech, které často můžete vídat v některých knihách, které se zabývají keltskou magií a druidstvím. A ne všechny jsou ale spojené právě s tímto, ale všechny jsou spojené s Irskem. Takže mám tady 6 kartiček, které jsem objevila v jednom obchodě, v takové síti obchodů, která tady je po celém Irsku, jmenuje se Carols, a tam právě prodávají všechno možné, co se Irska týče, a suvenýry a takhle. A právě tam měli i vysvětlení k různým těm symbolům. Takže začnu úplně notoricky známým keltským křížem. A keltský kříž, což je tedy něco jako křesťanský kříž s kruhem okolo. A s tím se můžete v různých variantách setkávat všude možně. A kříž obalený kruhem může znamenat symbol země. A pod obdoba keltského kříže už jsem ji našla i jako symbol Odina z germánské mytologie. Takže to je opravdu symbol, který je hodně, hodně rozšířen. A je vlastně v tom irském pojetí je to vlastně symbol, který spojuje kořeny země nebo půdu s nebesy, s oblohou. A je to jeden ze symbolů, který vznikl v raném křesťanství v Irsku. A je tady mýtus o tom, že svatý Patrik viděl pohanský kámen, na kterém byl kruh. A ten kruh představoval měsíční bohyni. A svatý Patrik přišel k tomu kameni s tím kruhem, požehnal mu a označil ho latinským křížem. A tím vlastně vznikl keltský kříž, který je symbolem víry a který teda zobrazuje to, že tady v podstatě byl ten přechod z pohanství na křesťanství. Další symbol je keltský uzel. Nemusí to být přímo tahlestá trikvetra, kterou znáte možná třeba ze seriálu Čarodějky z jejich knihy Stínu. Může to být všelijaké vázání uzlů zdobných, které teda pochází hodně právě z Irska a také z germánských zemí, třeba Triskel, vlastně trojitá spirála, tak možná vychází z takového strefotu, který představuje jakoby tři nohy, a to je germánský symbol. Každopádně keltské uzly, které jsou hodně považované, spojované s keltskou mytologií, tak by měly pocházet primárně hlavně z Irska, nebo z umění irských pohanů. A představuje přímo tenhle ten uzel lásku a dále taky spojení mysli, těla a duše. A můžeme jej společně se spoustou dalších těchhle symbolů, těchhle uzlů keltských, najít v Book of Kells, což je irský národní poklad, raně křesťansky zdobená kniha. A o Book of Kells můžete najít taky příběh. Jmenuje se to, myslím, Legend of Kells. A v češtině je to asi Brendan a kniha Kelsu, ale nejsem si úplně jistá. A je to moc hezký. A je to ze stejného artworku, ze stejného umění, jako The Song of the Sea, píseň moře, který teda přišel později, a je to taky irská legenda. Takže na to se můžete určitě podívat. A kromě toho, tyhle ty uzly ještě symbolizují nekonečnost, všeživotnost přírody a lidského ducha, lidské duše, a žádný začátek a žádný konec. V podstatě to, že všechno, i to tady vidíte na tom, že všechno je se vším propojené. Stále to nějak cirkuje. A dalším velice irským symbolem je harfa. A harfa je spojená hlavně s bardy a s legendami a příběhy, které oni vyprávěli,
A přitom, když vlastně putovali po zemí, putovali irskou zemí a případně dalšími keltskými místy. A je tady psáno, že harfa vlastně může naladit společnost na úžasnou náladu, může být velice opečovávající ta její hudba, ale může být i nepříjemná, může i vlastně mít tu určitou sílu toho odehnání, zapuzení, takže harfa je rozhodně velice silný nástroj. Dále tady mám trojlístek. Z Čech pravděpodobně znáte šťastný čtyřlístek, ale tady jetel trojlístek je velice významným symbolem. A je spojovaný hlavně se dnem svatého Patrika, kdy se nosí zelená a všude jsou trojlístky. A měl by ukazovat trojnost boží, protože na něm údajně svatý Patrik vysvětlil pohanům, co znamená otec, syn a duch. Takže tenhle ten trojlístek, pokud ho dostanete nebo pokud si ho přivezete z Irska, tak ho můžete u sebe nosit a měl by vám nikoli přinést štěstí, jako to dělá čtyřlístek u nás, ale měl by vás ochránit před nějakými zlými vlivy. A jinak je spojen taky s druidy, s mystickými silami a trojka je teda posvátné číslo. A kromě toho, tím, že uzavře svoje lístky, tak varuje před bouří. Dále tady mám prstýnek Kladak, o kterém už jsem vám vyprávěla v jednom z nakupovacích vlogů, si myslím. A tenhle ten prstýnek je vlastně token lásky. Je to znak lásky a je to jakoby vázací symbol lásky. A vychází z příběhu, a teď nevím, jestli to byl námořník nebo nějaký cestovatel, který upadl do zajetí a když se vrátil, tak přivezl své milované právě tenhle ten prstínek a řekl jí, že s těmito rukami, protože vlastně Kladak jsou ruce držící srdce, na kterém je koruna, ti dávám mé srdce korunované mojí láskou. A je tady právě způsob, je tu několik způsobů, jak prstínek nosit, a ty způsoby jsem vám právě říkala už v tom videu dříve. A souvisí to levá, pravá ruka a jakým směrem to srdce jde. A označuje to váš vlastně status v partnerství. Tak a poslední, co tady mám, je Connemara Marble, což je mramor z místa, které je nazvané Connemara a nikde jinde na světě ho nemůžete sehnat. Myslím si, že je to podobný irský kámen, jako je pro nás třeba Vltavín. A je to tedy irský polodrahokam. Měl by být 600 milionů let starý a především ho najdou, nebo především se nachází právě v Connemaře na západě Irska. A většinou má různé takové jakoby zelenkavé tóny, ale jde někdy i třeba tak jakože do žlutá, do hněda, do šeda. Takový ten prostě mramor, tam se ty barvy tak nějak různě střídají. Takže to je poslední symbol, který jsem vám teda chtěla ukázat v tomhle tom irském vlogu. A budu se těšit příště.